V úterý 1. listopadu byla v galerii Goethe Městského muzea Mariánské Lázně zahájena výstava obrazů nazvaná Melounový stroj. Já jsem přivezl do Mariánských Lázní obrazy za poslední 2 roky a jsou to obrazy zhruba ze 3 celků. Jsou to černozlaté obrazy, potom jsou to obrazy vlčích máků a potom jsou to obrazy ze syntetického období, který ty 2 předešlé témata jako se snaží propojit. Autor Michal Novotný pochází z Brna. Je absolventem Pražské akademie výtvarných umění a od roku 2000 žije a tvoří v Praze. Přes léto se snažím dělat sochy, aspoň 1 ročně a zbytek času vyplňuji malováním. Autor nám prozradil, že v malbě nachází nová sochařská témata. Co se týče malování, tak hodně jsem maloval ty poslední dobou ty vlčí máky a nebo maluju ty sochy, které jsem třeba někdy v životě udělal, nebo který jsem vymyslel, nebo který jsem línej udělat, tak já aspoň namaluju. Zajímala nás autorova životní cesta k umělecké tvorbě. Tak já jsem od malička pořád něco vyráběl, a protože jsme měli doma dílnu, a tak jsem se vyučil potom dřevomodelářem, ale zjistil jsem, že práce v továrně to mi nevyhovuje, tak nakonec jsem se stal sochařem a potom jsem se stal malířem. Michal Novotný má za sebou celou řadu výstav doma i v zahraničí. Nejvíc se můžu pochlubit tím, že jsem byl na sympóziu, kde jsem vytvořil sochy v Palestíně. Ve Finsku jsem udělal sochy a vystavoval jsem teda po českých zemích. Hodně výstav mám v Praze nebo v Brně. Dokonce ani v Mariánských Lázních nevystavuje umělec poprvé. Tady jsem vystavoval v roce 2000 v hotelu Hvězda v Mariánských Lázních. Vystavoval jsem v Plané u Mariánských Lázní v galerii ve věži. Výstava nese název podle jednoho z vystavených obrazů. Když půjdete se podívat nahoru, tak tam jsou takový drsnější obrazy a to vlastně představuje to slovo stroj a tady zase jsou ty obrazy, kde občas se najde nějaký meloun. Takže proto to spojení melounový stroj. Já bych rád pozval naše návštěvníky na další poslední výstavu letošního roku, která bude v prosinci a 6. prosince tady budeme mít slavnostní zahájení výstavy kreseb a soch známé mariánsko-lázeňské sochařky Ludmily Seyfried-Matějkové, která má v současné době svoji stálou výstavu sochařskou v Chotěšovském klášteře. Výstavu Melounový stroj si můžete v Městském muzeu prohlédnout do 4. prosince. Zároveň bych chtěl ještě pozvat všechny maminky, všechny děti k nám na výstavu stavebnice Merkur, protože pořád pokračuje soutěž o 5 stavebnic Merkur. Děti tady můžou postavit své modely, my je vyhodnotíme a 15. prosince oznámíme 5 výherců.